26. dubna roku 2024 jsme s přáteli vyrazili z Brna na sever. Na cestu jsme se vydali mým severským vozem vyrobeným rok po mém narození. Trochu jsem se obával, že cestu nezvládnu, ale už při výjezdu na D1 se mi potvrdilo, že právě pro ní bylo to auto stvořeno. Během řízení jsme se střídali. Já odřídil cestu do Prahy a pak už jsem se jen vezl vstříc Německu. Na pověstném autobánu jsme si užili neomezenou rychlost, a to do doby, než nás zastavila pověstná berlínská odpolední špička. Během ní nám vyhládlo a objevili jsme německý dálniční řetězec rychlého občerstvení Servais. Jejich Bratwurst Box Texas Style mi tak zachutnal, že jsem si ho po návratu začal připravovat doma. Po setmění jsme dorazili do městečka Abenra, kde jsme přespali. Mají tam krásnou pláž s molem a výhledem na továrny a nákladní lodě. Po důkladném prozkoumání mola následujícího rána, ze kterého jsme si my, suchomilní vnitrozemci, užívali pohled na mořskou hladinu, jsme si v místním pekařství koupili skvělou snídani, nasedli do auta a vyrazili k dalšímu dennímu cíli. Cestou jsme se ještě zastavili v obci Jelling, ve které kdysi žili vikingové. Bohužel mi zrovna začala docházet cívka filmu, takže na něm mám místo runových kamenů a vikingského pohřebiště jen dánskou vlajku a parkoviště u kostela s veteránem z 30. let. Naším cílem bylo ubytování v přístavní vesnici Hirsthaus. Hned z verandy chatky jsme tam měli výhled na moře, za zády maják a starý válečný bunkr. Využili jsme ale k večeru blízkosti nejsevernější dánské vesnice Skagen, u které písečné duny zasypaly kostel a za níž se nachází nejsevernější bod Dánska, Grenen, obklopený tulení. Jeden z nich se zrovna koupal přímo u nejsevernějšího výčnělku pláže, kde jsme si chtěli udělat fotku, ale k tuleňům se nesmí přibližovat. Další den ráno jsme se nalodili na trajekt a vyrazili do Norska. Při vyplouvání z přístavu vypadala hladina klidně a slunce zalívalo placatou krajinu, od které jsme se vzdalovali. Čím víc jsme se blížili k norským útesům, tím více smrákalo, foukalo a vlny na moři se zvětšovaly. To byla předzvěst nádherné krajiny, do které jsme z trajektu vyjeli. Blansko. Aj to Plánsko bylo hrozné. Nebo krajina tam nic extra. Vypadalo to jak Česko. Very nice zákrutá. Toho dne jsme ještě museli přejet hory, včetně jedné vyšší než naše Sněžka, kde jsme kvůli mlze a sněhu zažili při projíždění přes tunely a mosty takzvanou bílou tmu. Natočit jsem to bohužel nemohl, protože jsem řídil a moji pasažéři to zrovna natáčeli na své mobily. Naším cílem byla vesnice Oda, která se nachází ve větrném horském údolí obklopena z jedné strany jezerem a z druhé fjordem.
Nad Odou se nachází skalní útvar Trolltunga, ke kterému se chodí na horské túry s průvodcem. My ovšem nejsme žádní atleti a na horskou túru jsme se po 3 dnech v autě necítili. Hned ráno jsme totiž museli znovu vyrazit, abychom stihli včas dojet na ubytování do Bergenu. O Bergenu, druhém největším městě Norska, je obecně známo, že tam často prší, jak psal Karel Čapek. Nám se to vyhlo a zasáhlo nás tam na Norsko neskutečné vedro 20 stupňů Celsia. Také jsme prošvihli polární záři, která tam byla předchozí noc. Měli jsme alespoň z chatky pěkný výhled na jezero. Díky dobrému počasí ale byla návštěva centra další den velice příjemná. Viděli jsme tam německými obchodníky postavené hanzovní nábřeží Fiskebrigge, dále pak Rosenkratzovou věž se sochou krále Hákona. Vše z toho netradičně zalité sluncem. A od věže nás svezl autobus Klanovce, která nás vyvezla na nejvyšší bergenskou horu Ulriken. Po návratu z hory jsme si ještě v centru dali po 2 pintách lokálního piva, které chutnalo trochu jako Budvar, a nejprve šalin, tedy tramvají, aby tomu rozuměli i mimobrněnští, a potom autobusem jsme se dostali zpět do chatky s velmi vratkými palandami. Z Bergenu jsme se vydali ještě severněji, a to do města, kde 1. května zapadá slunce v 11 hodin večer. Do Ålesundu. Ostrovního města na okraji fjordu s krásnými výhledy prakticky do všech stran, jehož okolí je poseto zbytky druhoválečného opevnění. V tomto městě jsme opět o den prošvihli polární záři a také mi došel barevný film. Po 2 velmi krátkých nocích v chatce u fjordu jsme se vydali zpět na jih, tentokrát do Osla. Stop doing business with Russia. Stop doing business with Russia. V Oslu se mi podařilo zachytit demonstraci na podporu Ukrajiny. Velkou část dne jsem bohužel strávil sháněním žárovek do auta a dalších věcí k jeho drobným opravám, takže jsem oproti zbytku posádky auta neměl na projití centra města tolik času. Viděl jsem tam pak ale Královský palác, kde jsme měli domluvený sraz po mém pozdějším příjezdu s vybitým telefonem. Dále jsem pak viděl hned u paláce stojící Národní divadlo a opodál nábřeží s pevností Akershus. Nakonec jsme se projeli tamní MHD zpět k našemu autu. Spěchali jsme totiž do švédského Göteborgu. Už se ale mezi námi projevovala ponorková nemoc a znechucení z nekonečné cesty. A meníme farbu odporúčaný vlny. Takže na procházku městem a prohlídku Volvo muzea nebyla chuť.
Ještě nás čekaly 2 noci v Kodani a 1 v německém Kielu. Tu jsme ale nakonec zrušili na úkor toho, že jsme poslední den strávili 20 hodin v autě a dojeli tak z Kodaně až do Brna. Nepodnikli jsme ani před příjezdem do Kodaně plánovanou riskantní zastávku v obávaném Malmö, kde jsem před pár lety měl nejlepší masové kuličky v životě. A chtěl jsem je sobě a 2 dalším členům posádky, kteří jedí maso, dopřát k obědu. Byly tam zrovna nějaké extremistické nepokoje kvůli nadcházejícímu finále Eurovize, které tam mělo za pár dní začít. Navíc mi po přejezdu švédských hranic začal docházet i černobílý film, takže poslední záběry jsem symbolicky natočil na pláži v přírodní rezervaci Holar, kde Ingmar Bergman natáčel scény do 7. pečeti a Hodiny vlků.